Já jsem si poznačil jenom pár takových vět z těch chval, které jsme zpívali. Svoji pravdu jsem měl. Tvojím slovám, tím jsem neveril. A já dneska chci mluvit o víře a nevěře. A tu víra má, se opírá. Já přečtu ten známý text z epištoly Židům, 11. kapitola, 1. až 3. verš. Víra je podstata věcí, v něž doufáme, důkaz skutečností, jenž nevidíme. Díky ní naši předkové došli u Boha uznání. Vírou rozumíme, že vesmír byl stvořen Božím slovem, takže to, co vidíme, nevzniklo z ničeho viditelného. Já to ještě přečtu z překladu Slovo na cestu. Víra je naprostá důvěra, že se stane to, v co doufáme. A ona způsobuje, že nepochybujeme o tom, co nevidíme. V takové víře předků se Bůh přiznal a podal o ní svědectví prostřednictvím proroků. Vírou chápeme, že vesmír byl stvořen Božím slovem a nevznikl nějakým neznámým způsobem. Takže víra se neopírá o nějaké důkazy. Tady nepotřebuji víru na to, že tady je mikrofon. To tady je a je to. A v dnešní době je to velký problém vůbec věřit. Proč? Protože stále více setkáváme se lží a proto nevěříme. Už jste se možná setkali s lidmi, kteří řekli, nikomu a ničemu nevěřím. Dejte mi pokoj. Nikomu a ničemu já už nevěřím. Jestli to máte takto nastavené, tak vás chci poprosit, abyste to přestavili, protože je to špatně. Já osobně to mám takto a setkávám se s lidmi různými. I bezdomovci a tak dále. Takže tam ta víra někdy je velmi slabá, ale říkám, dokud mě ten člověk nesklame, nemám právo mu nevěřit. Dokud mě nesklame. Když mě sklame, už je to něco jiného. Ale dokud mě nesklame, tak nemám právo. No jo, ale my jsme ve společnosti, že nám noviny lžou, televize lže, na soudech se lže, politici lžou. A tak si položíme otázku, kdo nelže. Ale všimněte si, že ti lidé, kteří tak nějak lžou, tak se hrozně rozčilují, protože sem tam řeknou pravdu. A to je v pořádku, že se brání. Oni neřekli všecku lež. Víte, kdo všude lže? Satan, výborně. Satan nikdy neřekl pravdivé slovo. Když mluví, nemůže jinak, než lhát, protože je lhář. A tak bychom mohli dál jmenovat všechno, co je lživé a co je bolestivé pro nás, protože se člověk chce setkat s pravdou, a setkává se s opakem. Vadí mě, když dáváme všechno do jednoho pytle. A to se konkrétně stává a je to škoda. Potom se nedivme, že ti lidé se brání. Já uvedu, že Pán Bůh vždycky, když byla lež, tak mluvil konkrétně, co se lhalo. Ne, je to lež. A on řekl třeba, Hospodin se Abraháma zeptal, proč se smála Sára? Co pak ještě opravdu mohu rodit?
Když jsem tak stará, je snad pro Hospodina něco nemožné? V daný čas, za rok touto dobou, se k tobě vrátím a Sára bude mít syna. Sára to ze strachu zapírala. Nesmála jsem se. On řekl, bane, smála ses. Uvedu ještě jeden příklad z Nového zákona, protože těch příkladů by možná bylo víc, ale abychom se nedostáhli do široka. Skutky svatých apoštolů 5.1. Také jeden muž jménem Ananiáš se svou manželkou Zafirou prodal pozemek. Část utržených peněz, ale s vědomím své manželky ukryl. Zbytek přinesl a položil k nohám apoštolů. Petr mu na to řekl, Ananiáši, to tě ovládl Satan, že jsi lhal Duchu Svatému? Proč si ukryl část peněz za to molem? Co pak nebylo tvé? Nemusel si ho prodat. A když si ho prodal, bylo jen to na tobě, co s penězi uděláš. Jak tě mohla taková věc napadnout? Nelhal si lidem, ale Bohu. A zase konkrétně. Mohl jsi dělat, co chtěl s těmi penězi. Ale ty jsi s vědomím své manželky udělal to, co jsi udělal. A tak se někdy stává, protože nechceme věci řešit a nechceme pátrat po pravdě, tak to hodíme do jednoho pytle. Oni lžou. Ten lže, ten lže, ten lže. A neřekneme nic konkrétního. A tím, kolika lidem ubližujeme, že to takhle vyjádříme. Chci to teď ještě ukázat na člověku, o kterém běžně lidé říkají a ty ho právě hodili do toho pytle celé lži. Tomáš, nevěřící Tomáš. Tečka. Podívá se na vás někdo a řekne, ty jsi nevěřící Tomáš. Potom. A zařadil vás jasně, Tomáš nevěřící. Jenže já bych se chtěl s vámi na tohoto člověka podívat z jiné strany. My se kolikrát díváme, nevěřící Tomáš, a hned se nám vybaví ten příběh, dokud neuvidím a ne to, tak neuvěřím, tečka. To je celý příběh, který nám utkví v hlavě, ale to, jaký byl Tomáš, zkuste někdo říct ty klady u Tomáše. Nevěřící, to se neptám, to proto všichni víte ten příběh. Prosím? Že se přesvědčil, ale zkuste jiný příběh. Nebo událost, tak. Tak budu číst Lukáš 6.12. V těch dnech pak vystoupil nahoru, aby se modlil. Celou noc strávil v modlitbě k Bohu. A když se rozednilo, povolal se učedníky. Vybral z nich 12 a nazval je apoštoly. Šimona, kterému dal jméno Petr, Ondřeje, jeho bratra, Jakuba, Jana, Filipa, Bartoloměje, Matouše, Tomáše, Jakuba, Alfeova, Šimona, zvaného Zelot, Judu, Jakubova a Jidáše Iškariotského, který se stal zrádcem. Tomáš je vybraný mezi apoštoly. Tak nevím, jestli kdyby byl lhář od A až do Z, takže by si ho Pán Ježíš vybral. Ale vidíme jasně, že Pán Ježíš měl hodně učedníků, ale vybral si apoštoly. Apoštoly to byly poslové. Poslové Pána Ježíše Krista. A tak vidíme jasně, že apoštol to byl člověk, které Pán Ježíš vysílal, těchto 12 Ježíš vyslal s těmito pokyny. Nechoďte na cestu pohanů, nevstupujte do města Samaritánů, ale raději jděte ke ztraceným ovcím z lidu Izraele. Jděte a ohlašujte. Nebeské království je blízko. Nemocné uzdravujte, mrtvé křiste, malomocné očištěte, démony vymítejte, zdarma jste dostali, zdarma dejte. Tak Tomáš je vybraný mezi apoštoly.
Ale to mě můžete říct, Jidáš byl vybraný mezi apoštoly. To máte pravdu. Tak pojďme dál. Co ještě víme o Tomášovi? Jan 11.5. Já vás teď budu tak trochu trápit těmi texty, ale jinak bychom se to nedozvěděli. Ježíš miloval Martu a její sestru i Lazara. Když uslyšel, že Lazar onemocněl, zůstal ještě 2 dny tam, kde byl. Potom řekl svým učedníkům, pojďme znovu do Judska. Rabi, řekli mu učedníci, Židé tě posledně chtěli kamenovat a ty znovu chceš jíst? Ježíš odpověděl, nemá den 12 hodin? Kdo chodí ve dne, neklopítá, protože vidí světlo tohoto světa. Kdo ale chodí v noci, klopítá, protože nemá světlo. A po těch slovách dodal, náš přítel Lazar usnul. Půjdu ho probudit. Spánek mu prospěje, pane, řekli mu na to učedníci. Ježíš mluvil o jeho smrti. A oni si mysleli, že mluví o obyčejném spánku. Proto jim Ježíš řekl jasně, Lazar zemřel. A kvůli vám jsem rád, že jsem tam nebyl, abyste uvěřili. A půjdeme k němu. Tomáš zvaný Dojče tehdy ostatním učeníkům řekl, pojďme také, ať zemřeme s ním. Tomáš je oddaný učedník. Pojďme také, ať zemřeme s ním. Pojďme s ním do Judska. Tam mu hrozila smrt ukamenováním. A my se teď nechceme dát stranou, ale chceme jít do Judska s ním, abychom zemřeli, když zemře náš mistr, tak ať zemřeme i my. To je jasná oddanost Tomáše. A vzpomenu ještě jednu událost, než se dostaneme k tomu, co všichni známe, a to je Jan 14. kapitola. Nebojte se v srdci, věříte v Boha, věřte i ve mně. V domě mého otce je mnoho pokojů. Kdyby to tak nebylo, řekl bych vám to. Jdu, abych vám připravil místo, až odejdu a připravím vám místo, zase přijdu a vezmu vás k sobě, abyste i vy byli tam, kde jsem já. Víte, kam jdu a cestu znáte? Pane, nevíme, kam jdeš, přerušilo Tomáš. A jak můžeme znát cestu? Já jsem ta cesta, pravda i život, odpověděl Ježíš. Nikdo nepřichází k otci, než skrze mne. Jaká úžasná otázka Tomáše a jaká úžasná odpověď Pána Ježíše. Pomohla mnohým lidem. Když cituje člověk přesně, já jsem ta cesta, pravda i život, odpověděl Ježíš, nikdo nepřichází k otci než skrze mne, tak to je tak jasné, že k tomu nemusíme nic vůbec přidávat. Nikdo. Uvedu takový příklad. Jednou jsem kázal na pohřbu, kde bylo hodně lidí, kteří si myslí, že se dostanou do nebeského království buď přes panu Marii, nebo přes někoho ze svatých. Já jsem věděl, to byla prostě vesnice, kde plno takovýchto zbožných lidí. Dále si myslí, že se dostanou pro své dobré skutky, dobré chování. A tak jsem na tom pohřbu zdůraznil to, co řekl Pán Ježíš. Milí smuteční hosté, slyšíte dobře, co říká Pán Ježíš, Boží syn. Nikdo nepřichází k otci než skrze mne. Nikdo k Pánu Bohu do jeho království nemůže přijít jenom skrze Pána Ježíše Krista. To říká sám Pán Ježíš. Já jsem ta cesta, já jsem pravda a já jsem život. Ta odpověď je pro každého, kdo ještě nepřijal a nerozhodl se pevně pro Pána Ježíše. Tady je odpověď. On je jediná cesta, jediná pravda a jediný život. Díky za Tomáše, že položil takovou otázku. A díky za Pána Ježíše za tu úžasnou odpověď. No a dostáváme se teď konečně k tomu příběhu, takže už jsme si trochu na toho Tomáše udělali lepší pohled, nejenom jako nevěřící,
zavržení hodný, bezbožný a tak dále. Nevím, jak se mohl dostat mezi 12 apoštolů a tak dále a tak dále. A ten příběh je ve 20. kapitole Janova evangelia a zase si přečteme trochu delší úsek. Večer téhož dne, onoho prvního dne v týdnu, se učedníci kvůli strachu z židovských představených sešli za zavřenými dveřmi. V tom přišel Ježíš a postavil se doprostřed a řekl jim: pokoj vám. Po těch slovech jim ukázal své ruce i bok a učedníci byli šťastní, že vidí Pána. Pokoj vám, opakoval Ježíš. Jako mě poslal Otec, i já posílám vás. Po těch slovech na ně dechl a řekl: přijměte Ducha Svatého. Komu odpustíte hříchy, tomu jsou odpuštěny. Komu je zadržíte, tomu jsou zadrženy. Když tehdy mezi nimi Ježíš byl, jeden z 12, Tomáš zvaný Dvojče, tam nebyl. Ostatní učedníci mu říkali: viděli jsme Pána. Dokud neuvidím stopu hřebu v jeho rukou, odpověděl jim, dokud prstem nesáhnu tam, kde byly hřeby, dokud nevložím ruku do jeho boku, nikdy neuvěřím. O týden později byli jeho učedníci znovu uvnitř a Tomáš s nimi. Dveře byly zavřené, ale Ježíš přišel a postavil se doprostřed se slovy: pokoj vám. Potom řekl Tomášovi: polož sem prst, podívej se na mé ruce, natáhni ruku a vlož mi ji do boku, přestaň být nevěřící a začni věřit. Můj Pán a můj Bůh, zvolal Tomáš. Uvěřil jsi, protože jsi mě viděl, řekl mu Ježíš. Blaze těm, kteří neviděli a uvěřili. Ježíš ovšem před svými učedníky udělal ještě mnoho jiných zázraků, které v této knize nejsou zapsány. Tyto jsou zapsány, abyste uvěřili, že Ježíš je Mesiáš, Boží syn, abyste skrze víru měli život v jeho jménu. Tak podle tohoto textu se nazývá nevěřící Tomáš. A nazývají se všichni, kterým to tak přilepíme, to jméno, jestli nevěřící Tomáš. Přemýšlel jsem nad tím, proč jenom Tomáš je nevěřící. V Markově evangeliu si čteme: v neděli ráno, když Ježíš stál z mrtvých, ukázal se nejdřív Marii Magdaleně, z níž kdysi vyhnal 7 démonů. Ta šla a oznámila to těm, kdo bývali s ním, a nyní truchlili a plakali. Když slyšeli, že žije a že ho viděli, nevěřili. Potom se dvěma z nich ukázal jiným způsobem na cestě, když šli na venkov. Šli tedy a oznámili to ostatním, ani těm nevěřili. Nakonec se ukázal 11, když byli spolu u stolu. Vyčítal jim jejich nevěru, tvrdost srdce, protože nevěřili těm, kdo ho viděli zkříšeného. Tak byl jenom Tomáš nevěřící? Nebo jich bylo víc? Přesto to zůstala tato nálepka jenom Tomášovi. Nikomu jinému. Neřekne se Jan nevěřící Jan. To se nikdy neřekne. To jsem nikdy neslyšel. Ale jsou k tomu dva důvody. Tak toho oslovil i Pán Ježíš. Nebuď nevěřící. A to druhé, nikdo z učedníků, ani z těch, kteří ho neviděli a nevěřili všem těm zvěstem, tak nikdo si nekladl, aby viděl důkazy. Tomáš klade podmínky a chce vidět důkazy. A ty důkazy jsou v tomto. Dokud neuvidím stopu hřebu v jeho rukou, dokud prstem si tam nešáhnu, dokud nevložím ruku do jeho boku. A ve třetí podmínce se jasný důkaz jeho smrti, protože ten voják otevřel bok Pána Ježíše a vyšla krev a voda. Pokud se nepřesvědčím těmito důkazy, nikdy neuvěřím. Nikdy, dejte mi s tím pokoj. To není jenom drzost.
To je bezcitnost. Tomáš je bezcitný. Teď ho zas ukážu úplně v opačném světle. Učeníci vidí Pána Ježíše v neděli večer, v pátek odpoledne zemřel a po 8 dnech ho vidí Tomáš. Přemýšlím, jestli nemáme též kolikrát takové podmínky, že si chceme vytvořit nároky, co by Pán Ježíš měl splnit, a potom řekneme, jestli mi to nesplníš, tak ti nevěřím. Všechno. To je jednoduché. Nediktuju někdy Pánu Ježíši svoje podmínky? Nepletu se někdy s tím, že on je pán a já jsem služebník? To jste možná už slyšeli. Když skončí do týdne válka v Izraeli, tak začnu věřit. Nebo když se uzdravím do 3 dnů, tak začnu věřit. Nebo jinak, když vyhraje los, který jsem si vybral, tak začnu věřit. Tak, zase jeden příběh. Bydlím ve sborovém domě a tak jsme tam měli instaltéry a ti chlapi mě znají už dlouho, protože když jsem rozdával na školách nové zákonky od Gedeonu, tak oni byli na učilišti a dostali ode mě nový zákonek. Takže oni si mě dobře pamatovali, kdo jsem zač, tak jsme se po letech setkali a oni ode mě slyšeli do svědectví, protože nebyli u nás ve sborovém domě jenom jednou. A tak mi jednou říká, pane Pípal, vy jste opravdu přesvědčen, že to, co říkáte o Ježíši Kristu a o tom křesťanství, že to je pravda? Fakt, vy tomu vy tak věříte? Já říkám, jo. A ti řeknu proč. Protože když se modlím, tak mě Pán Bůh vyslyší kolikrát. Jo, tak dobrý. Pane Pípal, buďte tak hodný, vy tak hodně věříte. Modlete se, ať vyhraju ve sportce a já budu věřit. Ten náš příběh pokračuje dál, že po 8 dnech se Pán Ježíš znovu zjevuje. A v této chvíli, co řekl Tomášovi? Ty lumpe, jak to, že nevěříš? To ti nestačilo svědectví těch 10, kteří s tebou 3 roky šlapali se mnou? Co to je? Ty mi tady diktuješ své požadavky na víru? Je kašlu. Nic ti neudělám. Nevnímáš, že to je od tebe bezcitné? Že to je pro mě bolestivé? Bolest tělesná, no tak ty chceš mít do boku, který před pár dny byl otevřený, je tam brána čerstvá, ty tam chceš rvát ruku? Jsi normální? A prst do těch probodených dlaní? Myslíš, že to necítím? Také bolest duchovní. Tomáši, 3 roky. A ty mi stále nevíš. Ty mi stále nevěříš. Ale Pán Ježíš je úplně jiný. To já ho obdivuju. On totiž se v této chvíli stává pro Tomáše služebníkem, ne pánem. Tak jo, tak si vlož ten prst, podívej se na mé ruce, natáhni ruku a vlož ji do boku. Co jsi s Tomáši přál, to ti splním. A víš, proč ti to splním? Protože já v tvém životě vidím dál. Z tebe bude dobrý svědek. Myslím si, že nikdo nevyprávěl tak krásné svědectví jako Tomáš. Protože nikdo z učedníků nesetkal s takovou prohrou jako Tomáš. Představte si, já jsem vůbec mu nevěřil. Já jsem řekl učeníku, dejte pokoj, nevykládejte mi. 10 chlapů mě přesvědčovalo, že vstal. Vůbec jim nevěřím. Až přišel Ježíš.
Všecko mi ukázal. Dokonce mi dovolil, vem ruku, pichni je do boku. Každému z nás se Pán Ježíš stal nejdříve služebníkem. A potom někdy pánem. Proto říkám někdy. My ho vždycky jako pána nemáme, že? Pane Ježíši, tohle potřebuju. No. Až mi to dáš, tak já ti poděkuju. Já ti budu věřit, já ti budu sloužit. Asi znáte ten příběh mladého šlechtice, který, protože byl bohatý a svět se mu nabízel, tak jednou na cestě do Paříže zastavil se v Düsseldorfu a tam navštívil známou galerii. Prohlíží si obrazy a najednou vidí obraz Fétio, který namaloval ukřižovaného Ježíše. Pod křížem na rámu bylo napsáno, to vše jsem vytrpěl pro tebe, co jsi učinil pro mne ty. Četl opět a opět nápis na rámu a nemohl se od obrazu odtrhnout. Tento mladý šlechtic byl hluboce zasažen v srdci. Světlo pohaslo a hlídač galerie upozornil mladíka, že je čas zavírat. Mladého šlechtice to tak zasáhlo, že změnil celý svůj život. Poznal, že ten, který umíral na kříži, umíral za něj, aby ho očistil od jeho hříchu. Aby se jednou dostal do nebeského království. Tento šlechtic se jmenoval Mikuláš Zinzendorf, který později poskytl ochranově pronásledovaným českým i moravským bratřím v době temna ochranu. Tento mladý šlechtic si nejdříve nechal posloužit a potom se stal služebníkem. A někdy my bychom se chtěli to, co chtěl Herodes. Přišel pán Ježíš, Herodes ho měl soudit, Pilát ho tam poslal, běž tam za Herodesem. A Herodes se zaradoval a říká si, no tak, teď něco uvidíme, divadýlko. Nějaký zázrak. Pane Ježíši, tak zázrak. Pane Ježíš, nic. Víte, co udělal Herodes? Co udělal? Naposmíval se mu a poslal ho zpátky k Pilátovi. Tak Tomášův příběh končí úplně jinak. Tomáš říká můj pán a můj Bůh. A pán Ježíš ví, že tento člověk se stane jeho služebník. Já se ptám nás všech, máme takové přesvědčení, jako měl Tomáš. Na jedné straně ho vidíme jako nevěřícího a najednou můj pán a můj Bůh. Neřekneme kolikrát, já také věřím. To je takové, jak kdybych jsem řekl nic moc. Já také věřím. Proč to mluvím? Protože se nesmíme. Neměli bychom stydět za Pána Ježíše. Já se vám přiznám, že ve svém dětství jsem se styděl za rodiče, za to, že jsou vůbec křesťané. Protože v totalitě křesťané byli zpátečničtí, věřili nějakým Pánu Bohu a my si dneska, soudružka učitelka, nesmím to poplést, ne paní učitelka, ale soudružka učitelka, nám říkala, všechno už se dá vysvětlit. Věda je daleko a my víme, proč je bouřka, čím se to vzniká. A když byla bouřka, tak křesťané vám řekli, že se Pán Bůh zlobí. No a vy jste to vzali a tak věříte. Já jsem v té době ještě bydlel v Praze, potkal jsem spolužáka v trolejbuse, v autobuse, v tramvaji. Kam jedeš? Za tetou. Ne, to... Na bohoslužbu v žádném případě, to ne. Za této. A teď si ve shromáždění říkáme těm dospělým tetičko, stričku.
Takže měl jsem hned omluvu, polopravdu, že? No. A tak nás všechny jako kdyby to vybízí, kdo by se měl za nás stydět, je Pán Ježíš. To jo, ten má k tomu důvod. Ale já ne. Tak vás si tak nějak povzbudit a říct, pokud budete upřímní, každý z nás jako Tomáš, tak Pán Ježíš to s námi nevzdá. S Jidášem to jako kdyby vzdal proto, protože Jidáš nebyl upřímný. To je nejhorší věc, když jsme falešní a přitom víme jasně, že Pán Ježíš to stejně všecko ví. Líp, jak já. Jak já o sobě. On mě zná líp, jak já sám sebe. Tak ať nás Pán Bůh posiluje ve víře. Nebuďme nevěřící, ale věřme a jdeme dál a svědčme. A Tomáš potom, když budete číst dál, Skutky 1.12. Tehdy vrátili se do Jeruzaléma z Olivetské hory ležící poblíž města a vzdáleno sobotní cesty. Když přišli, vstoupili do horní místnosti domu, kde pobýval Petr, Jakub, Jan, Ondřej, Filip, Tomáš, Bartoloměl, Matouš, Šimon Zelot a Juda, syn Jakubův. Tomáš už nechyběl. A ani u rybolovů nechyběl Tomáš. Byl tam u toho rybolovu, kdy se jim Pán Ježíš zjevuje a kdy tam nebyli také všichni, ale Tomáš tam nechyběl, protože se už nikdy nechce vzdát. A moje výzva, kéž také já nechybím v společenství věřících, i když to není vždycky takové, jak ho jsme si přáli, i když ten můj bratr není takový, jakého bych chtěl vidět, ta moje sestra není taková, jaká to. Protože dneska se stává i to, že si i v církvi někdy nevěříme. A to je škoda. Někdy k tomu máme důvod, někdy nemáme. Kéž bychom měli důvod věřit společně i mezi věřícími. Amen.